Je to paní vznětlivá, hrdá. Nepodajná, sama drhne podlahy a je živa jen a jen z černého chleba. Ale nevážnost, nevážnost tu k sobě nestrpí. Právě proto také nezamouřila oči nad hrubostí pana Lebezjatníkova, když jí za to pan Lebezjatníkov natloukl. Uléhla spíš z rozrušení, než od jeho bytí. Vzal jsem si ji už jako vdovu. Prvního muže důstojníka od pěchoty si vzala z lásky. Utekla kvůli němu z domu. Toho měla ráda nade všechno. Ale čichl ke kartám. Dostal se až před soud a nakonec umřel. Špatná životospráva. No tak, mačkory. Víte, poslední dobou jí byl. A ona, ačkoliv mu nic neslevila, jak naprosto přesně vím, i z listin vzpomíná na něj dodnes v slzách. A mě ho vyčítá. Vyčítá. Ale já jsem rád, jen rád, protože se aspoň v představách někdy vidí šťastnou. Víte, zůstala po jeho smrti v jednom újezdě s třemi nezletilými dítky. V jednom újezdě, kde jsem tenkrát pobýval i já. A zůstala tam v takové nuzotě zoufale, že vám to vypovědět nemohu. Všechno příbuzenstvo se jí zřeklo. A pak byla hrdá. Přes příliš hrdá. A tenkrát velevážení, tenkrát jsem jí já také vdovec s 14letou dcerkou z prvního manželství, já jsem jí nabídl ruku. Protože jsem se na takové soužení už nemohl dívat. Jakého stupně její utrpení dostoupilo, můžete usoudit z toho, že tato vzdělaná, jemně vychovaná dáma s dobrým jménem byla ochotná mou ruku přijmout. A přijala. Sice plakala, zlikala, rukama lomila, ale přijala. Protože už neměla kam jít. Chápete vůbec, velevážení, chápete vůbec, co to znamená, když už člověk nemá vůbec kam jít? Ne, to vy jistě nechápete. A teď. Jsem svatě a plně dostával svým povinnostem. Já jsem se sklenky, a ani jsem se sklenky nedotkl, protože já mám cit v těle. Ale ani tím jsem se nezavděčil, pak jsem najednou ztratil místo taky ne vlastní vinou, nýbrž v důsledku snižování personálního stavu. A to už jsem nevydržel.